Největší stavební firma na českém trhu chystá výrazné propouštění. Ve Skansce přijde o místo 1200 lidí a bude hůř. Je málo zakázek, bude se propouštět i jinde. Národní technická knihovna v Praze. Unikát v architektuře, unikát ve financování stavby. Právě dnes knihovna za víc než 2 miliardy oficiálně zahájila svůj provoz. Dobrý večer, vítám vás u pořadu Téma Z1. Dnes je věnovaný jako každou středu realitám. A jen připomínám, že tento pořad s námi můžete vytvářet i vy. V jeho průběhu můžete SMS-kovat, skypovat anebo mailovat otázky pro naše hosty. Pište na adresy skype.téma.z1, e-mail téma.z1tv.cz, SMS 733 697 200. Největší česká stavební firma Skanska plánuje do konce roku masivní propouštění. Odejít by mělo až 1200 zaměstnanců. Zhruba 2/3 propuštěných jsou lidé pracující přímo na stavbách. Výpovědi ale dostanou zaměstnanci napříč celou strukturou společnosti. Každému odcházejícímu pracovníkovi vyplatí Skanska odstupné ve výši 6 platů. Skanska snižuje personální stavy v souvislosti s restrukturalizací firmy. A já v tuto chvíli už vítám ve studiu naše hosty a těmi jsou Patrik Choleva, finanční ředitel Skanska CS. Dobrý večer. Dobrý večer. A František Glazar, ředitel URS Praha, tedy bývalý ústav racionalizace ve stavebnictví. I vám dobrý večer. Dobrý večer. První otázka na vás, pane řediteli, vy jste se stal finančním ředitelem Skansky zhruba před rokem. Tušil už jste v té době, že vás se čekají takovéto razantní změny? Zajímavá otázka. Myslím si, že jsem byl možná právě pro tuhle práci najmutý. Takže krizový manažer? Úplně ne, krizový manažer. Ano, přišel jsem zrovna ve chvíli, kdy krize se probouzela ve světě i v České republice. Trochu to s tím souviselo, ale spíše jde o to pomoci společnosti Skanska vytvořit efektivní prostředí. Ale vy osobně před tím rokem tušil jste, že to dojde až takto daleko, až do takovýchto počtů? Jestli to jsou počty 1200 nebo jiné číslo, od té doby jsem samozřejmě o tom neuvažoval, jak číslo může být veliké. A jaké jsou ty hlavní důvody propouštění? Je to úbytek zakázek, nebo se snažíte tedy preventivně tou restrukturalizací připravit na možné? Ty vlivy jsou dva. Ten první, vy jste ho již zmiňovali ve vašem úvodu, je způsobený tím, že v naší společnosti již několik měsíců pracujeme na restrukturalizaci celé společnosti. Snažíme se ze mnoha společností, které skupina Skanska má, udělat jednu společnost, jeden právní subjekt a díky tomu se snažíme spoustu činností zefektivnit. Takže to se týká právě hodně pracovníků, kteří pracují v kancelářích a tak dále. A úbytek zakázek. A druhá část tohohle čísla, o kterém se dneska bavíme, souvisí samozřejmě se snížením počtem zakázek. Pane Glazare, vy vnímáte, jak vnímáte ta opatření Skansky? Jsou podle vás rozumná a budou je následovat i další firmy? Tak jestli je to rozumné, to musí posoudit samozřejmě firma Skanska, ale samozřejmě bude se to týkat i ostatních firm. To stavebnictví jako takové v útlumu je. Dá se předpokládat, že ještě bude a další firmy buď to už Skansku předešly, nebo ji budou následovat. Vy jste těm propuštěným slíbili, že přednostně přijmete zpět, pokud ta situace nastane, zároveň dáváte odstupné až 6 platů. Očekáváte tedy, že ta krize bude trvat dlouho? My si myslíme, že ta krize bude trvat dlouho, že ještě není u konce, že jsme se dna ještě nedotkli. Myslíme si, že to bude týkat až příštího roku, možná roku poté. Co se týče těch 6 platů, tak je to v průměru. To samé i číslo 1200 není definitivní číslo ve smyslu úplné přesnosti. Ještě se dál bude samozřejmě analyzovat to přesné číslo a těch 6 platů je průměrně napříč celou skupinou. Takže někteří mohou dostat 5 platů, někteří 7. Záleží. My si teď poslechneme společně vyjádření prezidenta Svazu podnikatelů ve stavebnictví Václava Matyáše a konkrétně jsme se ptali na situaci v oblasti stavebních zakázek. V letošním roce ten vývoj nám dává za pravdu v té predikci toho propadu, který odstartuje v třetím kvartále letošního roku. To dno je před náma, stavební výroby, stavebnictví. My jsme predikovali, ta predikce pro letošní rok Svazu podnikatelů ve stavebnictví je přibližně o minus 8%, což samozřejmě znamená převedeno do počtu pracovních sil, do zaměstnanosti či těch nezaměstnaných, ztrátu 37 tisíc pracovních míst. Ta situace logicky vyplývá, ta statistika, ta čísla, ten náš komentář za prvních 6 měsíců
je naprosto jasný, jestli nám propadla druhý pololetí letošního roku a první ve srovnání ze první pololetí versus druhé pololetí loňského roku veřejná zakázka o 37%, propadla bytová výstavba v té kategorii nově zahajovaných projektů, nově zahajovaných staveb a tam asi o cirka 22 až 25%, tak pochopitelně ty dopady budou velký. Pozemní stavitelství za prvních 6 měsíců mělo ztrátu asi 12%, a protože tam je dominance bytové výstavby pozemním stavitelství a to je to gro toho portfolia nejenom svazových firm, ale českého stavebnictví v té oblasti pozemního stavitelství, tak zcela logicky ty následky, ty dopady musely přijít. A mými hosty ve studiu jsou stále František Glazar, ředitel URS Praha, a Patrik Choleva, finanční ředitel Skanska CS. A teď jsme slyšeli, pane Matyáše, souhlasíte, pánové, s tím, že tady to dno je teprve ještě před námi? Prosím. Ano, já už jsem to zmínil, ano, dno očekáváme až příští rok, nedá se to přesně říci, zdali to bude v lednu, v únoru, březnu. Nicméně samozřejmě sledujeme komentáře v dnešním tisku, kde se mluví o tom, že dne již před námi, že ještě v letošním roce se Česká republika dotkne dna. My si to nemyslíme. Podle pana Matyáše přijde stavebnictví až o 37 tisíc pracovních míst. Vy s tím číslem souhlasíte? Já s tím číslem souhlasím, protože se svazem spolupracujeme na této prognoze. To za prvé, v podstatě těch scénářů je víc, pohybuje se to od 37 až do 50 tisíc, ale skutečně ten největší pokles pracovníků bude počátkem příští roku, kdy to bude až 60 tisíc. Podle vás? Já nemohu mluvit za celé stavebnictví, za celý obor. Já se bavím tady dneska za společnost Skanska. Tady bych rád jenom zdůraznil, že ty počty těch 1200 opravdu nesouvisí s krizí. Pro nás bylo gro a proč jsme nastartovali naší restrukturalizaci, kvůli zvýšení produktivity práce v naší společnosti. Takže to bylo ten první impuls. Shodou okolností nám krize vstoupila do našeho velkého projektu. A nebyla tím prvotním impulzem. Nebyla prvotním impulzem. Pane Glazare, snaží se podle vás české stavební firmy dost v oblasti získávání zakázek? Neměly by se třeba orientovat na zahraničí více? Takhle zahraniční výstavba je velice těžká, protože vývoz stavebních zakázek nikdy nepřekročil 1 až 2%, čili to je pro český stavebnictví naprosto nepodstatný. Stavebnictví staví doma, bude stavět doma český dělníci a samozřejmě technici staví doma, čili 99% zakázek musí být v Čechách. A mají podle vás všichni čeští velcí hráči na trhu šanci přežít tuto krizi, řekněme? Já myslím, že mají. Stavebnictví v podstatě vždycky přežilo a přežije. Velký hráči si myslím, že přežijí taky. Samozřejmě za cenu určitých úsporných opatření a vlastně tu krizi určitě přežijou ty připravený. To znamená ty, kteří provádějí ty opatření včas. Vy mapujete určitě situaci u konkurence, chtěli jste se tady připravit tak, abyste byli první, abyste první restrukturalizovali a měli tedy trošku náskok před ostatními. My jsme začali v roce 2008. Jak jsem říkal, krize nám do toho vstoupila, nám to jedině nahrává a my jsme opravdu spíše připraveni na další akvizice, na které se my těšíme. No, poslechněme si teď názor představitele odborů. A na telefonu už máme Stanislava Antoniva, předsedu odborového svazu Stavba. Dobrý večer. Dobrý večer přeju. Je podle vás chystané masivní propouštění ve Skansce opravdu nutné? O tom hovořil už pan finanční ředitel. Tam jsou dva aspekty. První, že Skanska už před krizí se rozhodla restrukturalizovat svoji společnost k 31.12. A co se týká otázky nedostatku zakázek, s tím naprosto souhlasím a bohužel ty opatření jsou nutné. Podle vás snaží se české stavební firmy dostatečně při získávání zakázek, které už o tom byla dnes mnohokrát řeč, ubývají? Opravdu nebyla by cesta obrátit se například do zahraničí? Já si myslím, že na našem tuzemském trhu je práce dost a že se snaží. Tady zaspala především bývalá vláda Topolánková, která neudělala dostatečné opatření v oblasti podpory bytové výstavby, teď se to projevuje, ale myslím si, že cesta do zahraničí to není to, co by zachránilo pracovní místa. Očekáváte další propouštění a jak budete jako odbory postupovat? My postupujeme v úzké součinnosti se svazem podnikatelů ve stavebnictví, dodržujeme kolektivní smlouvy vzájemně a především se budeme snažit přesvědčit
stát podpoře bytové výstavby, aby se zrealizovaly sliby, co se týká dopravní infrastruktury, protože jsou tady multiplikační efekty ve stavebnictví. Pravdou všem je, že ta krize se projeví, tak jak se o tom už hovořilo, bohužel ty čísla 40 tisíc ztráty zaměstnanců budou asi reálné. Takže my se budeme snažit především ochránit nové zaměstnance, to znamená, existují dohody jak na podniku, tak na odvětví, že přednost realizaci zakázek mají především kmenoví zaměstnanci, to znamená, že se nebudou používat zprostředkovatelské agentury. Já vám děkuji. Slyšeli jsme názor odborů. Vaše reakce? My s odbory velmi úzce spolupracujeme na celém našem projektu a s odbory neustále konzultujeme naše další kroky a jak již bylo řečeno, vycházíme vstříc velmi výrazně našim zaměstnancům. Vyčlenili jsme proto část personálního oddělení, aby pomohlo lidem, které propustíte. V čem bude konkrétně ta pomoc spočívat? Máme vytvořený speciální balíček informací pro zaměstnance, jak dál se uchytit na trhu. To znamená, že dostává každý brožuru, ve které je od možností, jak vytvořit životopis, na které adresy se obrátit, jak e-mailové, tak webové, všechny možné další informace potřebné pro další možnosti zaměstnanců. Slyšeli jsme v předchozím telefonátě o zvýšení produktivity, že jakým způsobem vlastně vy toho budete chtít dosáhnout, aby stávající zaměstnanci, ty, co zůstanou, zvýšili produktivitu práce tak, jak budete potřebovat? Souvisí to s naší restrukturalizací, kdy se snažíme využít možnosti a velikosti naší skupiny, takže například snažíme se některé činnosti, které jsou dělány na několika místech, centralizovat do jednoho místa a tím pádem nepotřebujeme poté tolik pracovníků. Takže to jsou ty kroky, které nám umožní tu činnost dělat efektivněji a levněji. Podle Stanislava Antoniva, s kterým jsme chvíli telefonovali, ale je na vině i stát. On zmínil vládu Mirka Topolánka a nedostatečná opatření ve stavebnictví. Podle vás měl by teď stát? Otázka na vás oba pánové, jakým způsobem pomáhat ve stavebním průmyslu, měl by například daňově zvýhodňovat nebo nějaká jiná opatření? Prosím. Tak samozřejmě stát pomáhat může pomáhat cíleně, to znamená, může v podstatě dávat peníze do stavění a nejenom teda do silnice, do dálnic, ale i do rekonstrukcí a podobně. A dá se to udělat i plošně, že tam, kde je největší nezaměstnanost, tak tam může ten stát podle vás měl by stát aktivně zasáhnout tuto chvíli? Já si myslím, že v dnešní době, v době krize, kdy privátní sektor naprosto opustil místa, přestal financovat projekty, v tuhle chvíli by měl stát přijít a zastoupit ho. Po tu určitou dobu, ne samozřejmě natrvalo, ale po určitou dobu by měl stát převzít tuhle roli a zafinancovat některé projekty, protože, jak bylo řečeno, opravdu stavebnictví má multiplikační efekt. Na 1 milion investovaných korun jsou 3 až 4 pracovní místa, 60% se vrátí zpátky formou DPH, daní z příjmu, sociálního a zdravotního. Takže to je velmi efektivní činnost pro stát, jak zaměstnat lidi a ještě přitom získat prostředky zpátky. A jednáte vy jako zástupci firmy se státní správou? My jako zástupci firmy nejednáme, ale přes náš svaz stavebnictví, pan Matyáš, který byl zmíněn již v dnešním a jaké kroky tedy podnikáte konkrétně přes svaz stavebnictví? Samozřejmě analyzují se všechny kroky týkající se investování do stavebnictví. Dáváme analýzy k dispozici, co znamená každý proinvestovaný milion, vysvětluje se tady tohle na ministerstvech pro dopravu či pro finance, aby se vědělo, že tyhle peníze jsou správně investované. A máte už v tuto chvíli nějakou zpětnou vazbu, nějaké pozitivní ohlasy na vaše jednání? Myslím, že můžeme dennodenně číst, že náš rozpočet je extrémně deficitní, takže tady jsou jakékoliv diskuze samozřejmě těžké v tuhle chvíli, nemůžeme předjímat, jak nakonec dopadne. Nicméně my si myslíme, že investovat do infrastruktury, do stavebnictví má opravdu výrazný efekt pro celou ekonomiku. Pokud stát aktivně nevstoupí do situace ve stavebnictví, tak jak ji teď vidíme, jaké jsou podle vás vyhlídky pro příštích měsíců? No v tu chvíli samozřejmě my nemůžeme držet zaměstnance tím, že budou sedět v kancelářích nebo na stavbách a nemoci pracovat. To samozřejmě spolu souvisí. Já vám děkuji. Mými hosty ve studii byl František Glazar, ředitel URS Praha. Děkuji vám. A rovněž děkuji vám, Patrik Ocholová, finanční ředitel Skanska CS. Hezký večer. A teď už stručný přehled dalších zpráv, které jsme zaznamenali za posledních 7 dnů, které se právě světa realit dotýkají.
Státní fond rozvoje bydlení by mohl příští rok disponovat rozpočtem 7,7 miliard korun na podpůrné programy. Pro letošek má fond zhruba o 2 miliardy míň. Největší položku v rozpočtu fondu tvoří program Nový panel. Ten původně poskytoval úrokové dotace na opravy a modernizace paneláků, od května z něj ale můžou peníze směřovat i do nepanelových bytových domů. Fond plánuje zavedení zcela nového programu dotací na výstavbu sociálních nájemních bytů. České banky zpřísnily podmínky pro schvalování půjček na projekty solárních elektráren. Všechny požadují zástavu pozemků, diktují použité technologie a někdy vyžadují i obchodní podíl. Důvodem je, že se banky obávají plánovaných změn zákona o podpoře obnovitelných zdrojů. Nejdražší metropolí světa je pro nájemníky New York. Vyplývá to z analýzy švýcarské banky UBS. Při zjišťování životních nákladů analytici posuzovali cenu bydlení, oblečení nebo třeba délku dovolené a daňové zatížení. Do trojice nejdražších míst patří také Tokio a Dubaj s průměrnou cenou 2160 dolarů. Na opačném poli žebříčku je ukrajinský Kyjev nebo peruánská Lima. Japonská automobilka Suzuki plánuje postavit za zhruba v přepočtu 4 miliardy korun novou továrnu v Indii. Spuštění nového závodu by mělo navýšit celkovou produkční kapacitu automobilky. Investice je také reakcí na rostoucí konkurenci v automobilovém průmyslu. Realitní firma Ecospol koupila v pražských Dolních Měcholupech rozsáhlý pozemek pro výstavbu až tisícovky bytů. Jedná se o projekt až za 2 miliardy korun. Informaci přinesl deník E15. Do konce letošního roku chce firma navíc spustit prodej projektu Nové Měcholupy 2, poté chystá další etapu v Kých a třetím projektem je nový park Písnice. Své brány návštěvníkům dnes slavnostně otevřela nová budova Národní technické knihovny. Stavba za 2,4 miliardy korun je prvním dokončeným projektem na principu spolupráce soukromého a veřejného sektoru. Knihovna podle návrhu studia Projektil je nejmodernějším zařízením svého typu v České republice. Vznikla za 2 roky téměř v tichosti vedle nekonečných debat o nové budově Národní knihovny. Přízemí budovy je volně přístupné a slouží jako přirozené místo setkávání. Dneska se definují ty knihovny právě tím místem setkávání, berou na sebe další společenskou funkci, sociální vazby a tak dále. Stát bude úvěr na stavbu knihovny splácet do roku 2014. Ta budova by samozřejmě nebyla v tomhle stavu, kdyby nebyla dohoda mezi námi a investorem soukromým, který zafinancoval a ministerstvo školství za velmi dobrých podmínek v tuto chvíli splácí. Ve většině místností není topení ani klimatizace. Budova přesto nabízí svým návštěvníkům veškerý myslitelný komfort. K jeho realizaci ovšem nebylo potřeba žádných zbytečně nákladních technologií. Snažíme se používat u toho konceptu energetického spíš jako selský rozum než ty technologie. V atriu knihovny, které propojuje všechna podlaží, si mohou čtenáři unaveni vstřebáváním informací sednout a dlouhé minuty prohlížet kresby rumunského umělce Dana Periovského. Já si všímám lidí, když sem vstupují a vidějí to, tak je to tak jako překvapí, je to monumentální a pak se zaostří na ty kresbičky a lehce se pousmívají. Sám Periovský pomaloval jedno z posledních volných míst a republiku čtení plnou knih, čísel a myšlenek tak definitivně předal jejím obyvatelům. A se mnou ve studiu je už Leoš Andr, ředitel pro development Sekera Group. Dobrý večer. Dobrý večer. Národní technickou knihovnu jste jako investor zaplatili více jak 2,25 miliardy korun, které vám teď bude stát až do roku 2014, tedy splácet. Jde vlastně o vůbec první projekt, který byl financován na principech PPP, tedy společného financování spolupráce veřejného a soukromého sektoru. Jakým způsobem jste tedy se státem, v tomto případě zastoupený ministerstvem školství, spolupracovali? Ono se v podstatě o plnohodnotné PPP nejedná. PPP se rozlišují podle toho, které činnosti ten stát a s tím spojená rizika přenese se z veřejného sektoru na sektor soukromý. V tomto případě se to povedlo v části projekční, respektive v části realizační dokumentace, v části výstavby, takže jakýsi construction risk a v části financování. Jak tedy probíhalo konkrétně to financování? Financování je asi nejsložitější část. V podstatě my jsme nepracovali se zástavou na pozemku, což je velký rozdíl proti standardnímu projektovému financování, a to proto, že stát nemůže tímto způsobem disponovat s majetkem, použít to jako zástavu. Ten byl od počátku státu nebo státní technické knihovny a zůstal jim.
Nepracovali jsme ani se zástavou na nově budované. Ačkoliv jste tedy brali úvěry od bank. Ačkoliv jsme si brali úvěry od bank, nepracovali jsme ani se zástavou na nově budované stavbě. Ta byla od počátku budována do vlastnictví státní technické knihovny nebo státu. A dokonce tu není ani žádná garance, státní garance. Bylo složité v této situaci získávat úvěry? Tak my jsme ten úvěr získávali v roce 2006. To byla doba, kdy jsme vyhráli veřejnou obchodní soutěž na výstavbu knihovny. My už v rámci nabídky jsme byli podpořeni Dexia Komunal Kredit a Českou spořitelnou, což je konzorcium bank, kteří projekt nakonec skutečně sfinancovali. Jednoduché to nebylo, protože je to velký investiční objem a protože samozřejmě ty chybějící garance ze strany státu, zejména v tom období, kdy ta rizika jsou nejvyšší, to znamená v období výstavby, tak musela naše společnost krýt z vlastních zdrojů, ať už to je zase formou bankovních garancí, anebo vlastních zdrojů. Vy jste to už zmínil, že nemáte od státu žádné garance. Jaké tedy, jaké máte za ručení, že to komu splácím dojde, protože to ještě 7 let, kdy vám stát má tedy vlastně celou tu akci zaplatit? Tak je to už jenom 5 let, protože stát už platil část těch dvě splátky, zaplatil v průběhu výstavby. A je to jediné zajištění, smluvní zajištění, to smluvní závazek státu. Tam pro stát je velký rozdíl, protože stát pouze platí za jakousi službu, kterou odebral, tím, že nedává státní garanci, tak pak se ten dluh nekvalifikuje do státního dluhu. Vy jste zvítězili ve výběrovém řízení na projekt tedy Národní technické knihovny v roce 2006. Předpokládám, že vaše marže není zdaleka na tomto projektu taková jako u vašich jiných developerských projektů. Proč jste tedy o to výběrové řízení nebo proč jste se do něj přihlásili? Tam jsou asi dva základní důvody. Jednak je to zajímavá reference. My předpokládáme, pro nás to byl první projekt ve spolupráci s veřejným sektorem. My předpokládáme, že do budoucna, že není poslední a že do budoucna tu referenci nějakým způsobem využijeme v dalších projektech. Druhým důvodem je to, že je to technologicky výjimečná budova. Je to skutečně ojedinělý projekt, na kterém jsme se hodně naučili. My se hodně věnujeme této problematice, zejména v souvislosti s rozvojem velkých rozvojových území, ať už to je Smíchovské nádraží, Šiškovské nádraží, Rohanský ostrov, to znamená nových čtvrtí, které se budou budovat dalších 10-15 let. Takže pro nás je to důležité téma. Tady jsme měli příležitost si spoustu věcí osahat, spoustu věcí, které prostě v té masové výstavbě nejsou běžné. Tato stavba má několik technických a jiných nej. Pojďme je stručně přiblížit. Tak asi takové ty zjevné, to, co si všimne na první pohled i laik, tak je fasáda. Ta fasáda je unikátní, dvouplášťová, jde jak o design, kdy zvenku připomíná knihy vlastně v regálech, tak o funkci, je dvouplášťová, provětrávaná, automatizovaná, takže ten vnitřní plášť nám pomáhá pak i co se týče právě energetické šetrnosti přes jakýsi automatizovaný digitální systém. Druhá věc, kterou asi nelze přehlédnout, jsou velké rozpony. Ta budova má rozpony sloupu 15 metrů, to je skutečně ojedinělý rozpon. Jsou to předpínané konstrukce, už to není standardní železobeton, což si myslím, že pro veřejnou budovu tohoto charakteru je velmi důležité z pohledu toho dojmu a pohybu a vůbec možnosti umisťování regálu a tak podobně. A pojďme ještě do interiéru, už jsme se v něm lehce ocitli, přece jenom jde o knihovnu, čili jakým způsobem byste toto pojmuli? Tak v tomhle případě prim hráli architekti, tam velký důraz byl kladen na to, aby všechny materiály měly velmi dlouhou trvanlivost. My státní nebo Národní technické knihovně poskytujeme na všechny prvky v té knihovně desetiletou garanci, takže ty prvky byly všechny testovány a vybírány se zvláštní péčí, aby i ten volný inventář vydržel, je to o všech površích v té budově. Jsme už téměř u konce. Poslední otázka. Jste spokojeni s tím, jak projekt dopadl po vašich zkušenostech se státní správou, se spoluprácí se státním sektorem? Budete znovu případně usilovat o další takový projekt? Tak tady se podařilo dát dohromady výjimečně schopný realizační týmy na straně veřejného sektoru, takže určitě jsme spokojeni a jsme rádi, že knihovna se otevřela v termínu, v rozpočtu tak, jak měla. Tolik Leoš Androle, ředitel pro development Sekera Group. Já vám děkuji za návštěvu ve studiu. Díky. A to je pro dnešek všechno. Zítra večer vás se tématem Z1 zaměřeným na svět financí provede Jan Zika. Hezký večer.